Holky mají mokrý tričko, kluci mají mokrý kalhoty. Úžasný, na to jsem čekal celý dopoledne. Ukazuj si, nevyhýbaj se ty mojí kameře. Ale tak trochu jo, no, ale to jako, není mi to příjemné, určitě. Co, jakože, že se to otočí? Tvoje kamerečka. Jakože Adamova se ti líbí. Ani Adamova se mě líbí, ta se mě nelíbí ještě dvakrát tak víc. Já i po tobě hodím. Nedíluješ. Já vím, kde to je. Mě tady tomuhle obrali o 4,5 litru. Ten nalevo. Teď. Ten nalevo. Tenhle? Jo. Není. Cože?